Jo, jmenuji se Ivan Balok a dneska budu tady dělat freestyle. Tady budu skládat freestyle, bude pohádět. Můžete. Jo, okej. Okej, chill. Okej. Chill, tady máme, všichni tady to děláme. Vidíš starý, ale na zemi jdou tady stále. Vidíme tady kluky, mezi námi je to homa. Vidíme ale žádný kluky hospoda. Vidíme kluka a vidíme tady po ulici. Vidíme Askary, vedle něho zdravo opisy. Vidíme tady a vidíme faky a nepijeme a všichni vyleskaky. Říkám hoši, nektoríme to ujítá. Dneska mě to a dneska asi mě to zajímá. Dneska vidíme tady holky, ale nezdičky. Vidíme ož a šikundičky. Jdeme prožít námi, ale jsou sexy. My aspoň vím tebe, aspoň my je nechcete. Ale vím těka, já vám přikážu údarou, vidíš. Jo. Vy jste moje kamarádi, vy jste moje rodina. Vy jste moje jako bratři, jako rodina. Vy jste moje jako bratřina a rodina. Hele, tady je Lolina. Lolina, kytovata je velká štíle. Vidí, ale dneska si lejdou po síle. Vy každý řekl, že ona je velká rozpazena. A ona si říká, že ksera. Tady platí kyňa, tady je ta kyňa. Ale já řeknu, že není ona dobrá kyňa. On je kamarád a jiný v životě. Vidím, jak se vidím tady v stoloče. Říká můj kamarád tady v němou srdci. Vidíme a dneska krčí, to jsou jenom herci. A vidíme tady, vidíme jenom herci. Chill. Vidíme tady kluka jménem Patricio. Vidíme ale píče to jenom pijou. Vidíme kluka mezi opici a škole. Vidíme sám to tohle vole. Vidíme tady a vidíme to tady sami. A vidíme tady, ale nepíšu sami taky. Nepíšu testy, Facebooky a videly. A vám ukážu, že to je super. Chill, okej, hele, chill, okej, pojď chill. Okej. Rodina a obdava, to je moje velká síle. Vidíme a dneska posiluje tvoje síle. Vidíme tady kluka jménem Patricio a Ronaldo Balok. Je velký želo. Ale kluka si myslím, že je to krutý. Zabíjaj to, čo dneska krutý. Chill. Vyčelíme tady Fabio. Chill, okej. Hey, fucking big. Yo, walking in the kingdom. We're the police in the kingdom, we're the fleer. We're the king of bees and we're the everybody. Listen, chill with the call, you with the body. We're the beginning, we're the fucking dick in the pussy. We're chill, we're kidding that, you know, we're the music. We're kidding I dick, and we're kidding kidney. We're the kidney for true infestation. We're the kidney ball, we're the killer switch. We're the kidney babe, I will get the wood six. When I like you, and I became the place. Would you fucking dig, I fucking dig. Everybody fucking kid guys. We're the kid that pussy, yeah, we're kid that might free time. We're the fucking I'm my little friend. Divine, fucking day. You know, we're the fucking big guys. Hell. While I was playing fair, baby, you played a cheat game. While I was playing fair, baby, you played a cheat Vidíme bratři a cítka, máme tady staři. Vidíme tady, máme komunikaci, komunikaci. Vidíme tady, máme, že tady natačí. Dneska tady jenom natačí.
vidíme tady nehlasové, vidíme tady Ankolci, tady Polasové, vidíme Kuky a jmenujeme Patricio, vidíme ale Ellen Tujo, Ellen Blujo. Hele vole, říká ti vytuje, byl já, dneska žiju obyčejný stávka. Pozdravujeme Ladíka a Lukáše a Davida. Čel, postavujeme Patrika, Silosa, vidíme dále, ale máme jenom rozinu. Potom postavujeme Ladíka, jmenujeme Lunacicio, je to můj kamarád, je to moje zaprachy Silo, vidíme Lukáše a Silo, já nestraším, teďka ho postavuji, teďka tě postraším, teďka jsem to viděl, ty jste tady nebyli, dneska jsme se asi s Lukášem popili, viděli vás tady Heraka Čuraka, vidíme, ale už oblesky, nikdo na seba, nikdo tady jenom kuty, ale vole seba, vidíme, aby jsme Patrik Silu Sklida, vidíme Roa Balou zamýšľal, čil, potom máme tady David Vědka, je to úplně ten kiss, vidí popky a vidíme, ale je to u nás dobrá střida, čil, teďka končí nás ta pasy a teďka končí se, s vámi se loučím a teďka ahoj s vámi, vidíme, teďka vám to. Čau, Ladík, Patrik. David. A Lukáš a David. David, Lukáš, Ladík, to jsou nejlepší kamarádi, a i David. Fucking dickhead! Motherfucker!